Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde si dnes konečně odběreme knihu, kterou po mně chcete zhruba tak od té doby, co vznikl tenhle kanál, a sice bylo nás pět od Poláčka. A já jsem to vždycky odmítal dělat s tím, že k té knize nemám co říct, a respektive, že na ní není co interpretovat, že je tím, čím se zdá být i na povrchu, a že pokud už na tu knihu máte mít referát a nechce se vám to číst, takže se máte prostě podívat na seriál a stáhnout se libovolný rozbor na internetech, protože pokud nebude udělaný vyloženě diletantsky, tak vám tam nic nehrozí. Prostě ukázku poznáte podle jména postav, jazykový plán je taky velice snadné identifikovat i bez nějaké větší přípravy. To tam prostě vidíte, že je to celé postavené na tom, že se dítě snaží používat jazyk dospělých, ale dobře, jako obvykle jsem si udělal nějaké přípravy, přečetl nějaké knížky a studie a pokusím se Poláčka i bylo nás pět ukázat v alespoň trošku neotřelém světle, doufám, jak to jenom jde. Protože ono je zároveň pravda, že Poláček je většinově vnímaný jako ten typický autor jedné knihy. Tedy, že pokud se průměrného Čecha zeptáte, co ví o Poláčkovi, tak na bylo nás pět si vzpomene téměř každý, ale nějaké jiné dílo už myslím vypotí jenom lidi, kteří skutečně rádi čtou, nebo mají fakt dobrou paměť a nějaké to okresní město či muži v offsideu jim uvízli v paměti ještě ze školních let. A přitom se jedná o jednoho z nejplodnějších českých autorů. No, od roku 1994. Vycházelo v nakladatelství France Kafky postupně 20 svazků Poláčkových sebraných spisů, to jsou tisíce stran. A jakkoliv velkou část tvoří Poláčkova publicistika, že byl to novinář, nic to nemění na tom, že to byl i na svou dobu nesmírně plodný autor. Ale to byl jen takový úvod, ať víte, co od videa čekat, a vezmeme to v tradiční struktuře od života autora přes děj knihy až přes ty klasické maturitní problémy, jako je charakteristika vypravěče, jazyka či dobového kontextu. A pokud jde o nějakou tu nadstavbu, tak ty informace přesahující středoškolské znalosti, tak asi se to pokusím směřovat hlavně k zařazení Poláčka, nebo u zařazení bylo nás pět do kontextu Poláčkova díla, takhle. Protože ono to v něm působí na první pohled možná trošku nepatřičně, ale vysvětlím. Ale dobře, životopis. Takže Karel Poláček měl, jako téměř všichni jeho generační soudruzi, vrstevníci, velice dramatický a tragický osud. Zkrátka u českých autorů narozených na přelomu 19. a 20. století moc happy endů nečekejte. Narodil se teda 1892 v Rychnově nad Kněžnou, kde se rozhodně neodehrává žádné jeho dílo, jo, takže to je východočeské město. A samozřejmě, dělám srandu, to město silně připomíná různá místa, v nich se odehrávají i Poláčkovy prózy. A narodil se do židovské rodiny, z toho pak později vyplynul ten zmíněný tragický osud. Jako každý správný spisovatel měl ve škole kázeňské problémy, později nedostudoval práva, nevím, to platí snad tak každého druhého spisovatele. Co je zajímavé, tak už jako mladíček úplně bojoval v první světové válce, kterou se štěstím přežil. Přestože teda na konci války padnul v Srbsku do zajetí. A po vzniku republiky se uchytil jako novinář. Nejdřív psal asi 4 roky do různých, dnes už asi spíš zapomenutých časopisů, ale v roce 1922 začal psát pro Lidové noviny, že je slavné, dodnes existující. A v té době se skamarádil i s bratry Čapkovými a stal se jednou z nejvýraznějších osobností tady té skupiny. Že někdy zvané prostě demokratická skupina, jindy pragmatická, případně podle své volnočasové aktivity skupina pátečníků, což byly tedy demokraticky orientovaní autoři. Vlastně jediná skupina spisovatelů té doby, která byla přátelská vůči Masarykovi a obecně československému demokratickému uspořádání. A společné měli členové skupiny i to, že vlastně všichni byli, kromě sepisování, taky novináři. Mám o nich celou epizodu Učí smažka. A podobně jako v případě Karla Čapka či Ferdinanda Peroutky, tak i Poláčkovo dílo do velké míry se stává z různých textů určených původně novinám nebo časopisům. Ať už se jednalo o obvyklé a dodnes užívané žánry, jako jsou fejetony, sloupky nebo komentáře, že to vidíte v novinách dodnes, ale taky i v podstatě zaniklé žánry, v čele s takzvanými soudničkami v Poláčkově případě. Jak napovídá název, tak soudničky byly celku rozmanité texty žánrově, jakési reportáže ze soudního prostředí. S tím, že někdy se jednalo o vyloženě suché komentované zápisy, přepisy soudních líčení, jindy o spíše komediální žánr. S tím, že Poláček tíhl spíš ke druhému. Zajímaly ho spíš různé soudní kuriozity. Většinou neřešil nějaké vraždy nebo tak, ale spíš vyloženě anekdoty. A v jeho případě se jednalo často jako spíš o fikci než o žurnalistiku. Jo, buď si to přibarvoval, ty zápisy ze soudů, ale nikdy nebylo výjimkou, že zkrátka přetavil v povídku nějakou anekdotu ze soudní tématikou, jo, která byla vyloženě zmyšlená.
Víte, jak fungují vtipy, prostě někdo to vymyslí, začne se to šířit, nevíme, kdo byl autor. On vzal jeden takový vtip, udělal z toho zdánlivě skutečný případ soudní. Můj učitel Petr Hora, tak ten nám na semináři četl smyšlenou anekdotickou soudničku o tom, jak se jistý pan Kočkodan, což byl mimochodem Poláčkův pseudonym, že někdy je alter ego, tak jak se seznámil s bohatou vdovou a předstíral, že je to velký milovník i autor literatury, že prý v Rusku říkají o Puškinovi, že je to ruský Kočkodan a tak podobně. Čechov, myslím, ne Puškin, to je úplně jedno, to stejně nikdo neví. No ale na tu paní vdovu to udělalo takový dojem, že je to takový spisovatel, že mu nabídla všechny své knížky a on si je vzal, včetně té knížky spořitelní nebo vkladní. Jo, klasický příklad, prostě anekdoty vyloženě, nebo spíš slovní hříčky, ale tak. Každopádně za doby první republiky přežíval Poláček relativně spokojeně, jako zajištěný a oblíbený novinář a spisovatel, nicméně vzhledem k židovskému původu byl za světové války, tedy té druhé, nejprve odstraněný ze všech svých funkcí a ztratil možnost publikovat. Přesto se mu mimochodem podařilo vydat humoristickou prózu Hostinec u kamenného stolu, kde se pod to podepsal samozřejmě s Poláčkovým svolením malíř Vlastimil Rada. No a roku 1943 na jaře musel Poláček nastoupit do Terezína a odtud už se nevrátil. Nevíme jistě, kdy, kde a jak zemřel, jestli v Osvětimi, nebo při pochodu smrti, nebo v nějakém potom jiném koncentračním táboře. Existují na to různé názory a různá svědectví, ale víte, jak je to se svědectvíme z téhle doby. Důležité je, že válku prostě nepřežil. A s tím, že bylo nás pět, dokončil pár týdnů před nástupem do Terezína. Takže vydání se očividně nedožil, knížka vyšla poprvé v roce 1946 a potom ještě mnohokrát. A pokud jde o jeho umělecké dílo, tedy dílo nepublicistické, nežurnalistické, ve své době byl známý hlavně humoristickými romány, z nichž nejznámější jsou, že jo, ti fotbaloví Muži v offsideu, což jo, ale obecně všechno to byly texty určené spíše k pobavení. Dělali se srandu z různých dobových nešvarů a žádné, kdo ví, jak velké umělecké ambice to nemělo. Na čemž není nic špatného. Mnohem závažnější ale byly jeho prózy z prostředí maloměsta. Dneska známe pod souhrnným názvem Pentalogie, někdy též maloměstská pentalogie. A do ní se řadí romány Okresní město, Hrdinové táhnou do boje, Podzemní město a Vyprodáno. S tím, že pokud si teďka říkáte, že Pentalogie má mít přece pět dílů a že jsem vyjmenoval čtyři, tak máte naprostou pravdu. Protože Poláček plánoval pět dílů, ale pátý díl možná nedokončil, možná se ztratil. A existují v jeho korespondenci indicie naznačující, že pátý díl za války dopsal, ale opět nemohl ho publikovat. Že? A tady by mu žádný stínový autor nepomohl, nebo jak se tomu říká, když to někdo podepíše, abyste to mohli vydat, pokud jste nežádoucí autor, protože zkrátka by bylo jasné, že to je jenom pokračování té Poláčkovy tetralogie, takže jo, takže možná to napsal, ale někde se to ztratilo, možná se ještě najde, ale to považuji za vysoce nepravděpodobné. No a Poláčkův náhled na maloměsto byl jako velice novátorský na svou dobu. Protože maloměsto je samozřejmě s českou literaturou nerozlučně spjaté. A nemusím, myslím, nějak obšírně vysvětlovat, jak je v české a většinou i v zahraniční literatuře obvykle líčené. Je to takový ten prostor, zabydlený obvykle dost povrchními postavami, které nesnáší cokoliv odlišného nebo nového, navzájem si pomlouvají a hašteří, a zároveň ale nejsou inherentně zlí, spíš prostě jenom takový jako nízcí. Abychom nebyli judgmental, jak říkáme my bohemisti. A v české literatuře se v souvislosti s tím tématem, respektive že topos, maloměsta obvykle váže takovéto klasické schéma, že se v něm objeví nějaká nová či odlišná postava, kterou ten strojek maloměsta semele, zničí, vyžene. Jo, vyspovídky malostranské, tamhle, pan Vorel. To je takový iniciační text tohohle žánru, i když existují i starší samozřejmě stvárnění maloměsta v české literatuře. No, ale Poláček na to šel jinak. Jo, on se inspiroval v myšlenkách francouzského filozofa André Bergsona, především jeho knihou Smích, což očividně nemusíte vidět k maturitě. Každopádně v návaznosti na Bergsona těžil Poláček komiku, satiru nebo tragikomiku maloměsta, cokoliv z toho, že zdůrazňoval jeho mechaničnost, no, jako zacyklenost, to nekonečné opakování téhož. Tedy Poláček se ani tak nedělá srandu z toho, že se lidi na maloměstě pomlouvají nebo něco na ten způsob, to dělal všichni před ním, ale ukazoval celé maloměsto jako celek, zachycený v nekonečném koloběhu nudy, stereotypu, mechaničnosti. A to se pak promítalo i do jazyka jeho románu. Dobře, on mimo jiné relativně tradičně popisoval postavy metonymicky. To je v prozách běžné. Metonymicky to znamená, že pomocí nějaké vlastnosti nebo předmětu, který je s tou postavou spojený. No tady vždycky říkám jako příklad prostě to, že jo.
Co vždycky říkám jako příklad? Furt o tom mluvím. Jo, kabelka Anny Kareniny. Že? Vždycky, když popisujeme Annu Kareninu, na scéně její kabelka. Jo, takže prostě metonymický popis to znamená, že postavu charakterizuje něco, co je na ní navázané. Jo, ne metaforicky, ne, že je to podobné, ale doslova je to její součástí. Ať už je to nějaká věc, kterou vlastní, nebo rys v obličeji a tak podobně. Jo. A takže jo, některá postava může být charakterizovaná svým zaměstnáním, úplně jednoduše. Prostě potkal průvodčího. Nebo jiná svou typickou vzhledovou charakteristikou. Potkal kuní ksicht, abych odkázal na Meš, na ten seriál, který už dneska nejspíš nikdo nezná. Jo, anebo třeba v Poláčkovi v Pentalogii, tak tam při popisu jedné z důležitých postav, myslím, že to je pan Štědrý, tak Poláček pořád dokola opakuje frázi, že měl dýmku, na níž byl vyobrazený stařičký císař nebo stařičký mocnář v loveckém úboru. No a kdykoliv se ta postava objeví, furt dokola stařičký mocnář v loveckém úboru na dýmce. Jo? Metonymicky popsané. A tohle je pak jako otravné i pro nás jakožto čtenáře a přesně o to Poláčkovi taky šlo. Vyvolat nějakou nechuť, ale zároveň i komiku pomocí opakování, stereotypu, schematičnosti. Jo, a o tom jsem kdysi dělal bonusové video na Patreon, respektive Hero Hero. Můžete si ho najít na Google, už je určitě zadarmo, protože jsme tam vždycky dávali nějaké časové omezení na ten paywall, ale aspoň tuhle stručnou charakteristiku jeho maloměstské pentalogie si když tak zapamatujete. I v souvislosti s Bylo nás pět, bude se to ještě hodit. Jo, ta zacyklenost, to věčné opakování. A pokud jde teda o Bylo nás pět, ani zase není půlka videa o něčem jiném, což nejspíš bude. A tak to je teda poslední kniha, kterou Poláček napsal. A zdálo by se na první pohled, že je to kombinace Poláčkových oblíbených postupů. Kombinace humoristického románu a maloměstského románu. Nebo dejme tomu, je to humoristický román zasazený do topos do prostředí maloměsta. A pokusím se teďka nějak shrnout děj a podobné blbinky a pak se pokusíme o nějakou syntézu s tím, co jsem dosud říkal. A tady kniha se odehrává v nejmenovaném maloměstě, které rozhodně ani za nic na světě není Rychnov nad Kněžnou. Pokud se vás na to někdo zeptá, tak mu řekněte, že to město nemá název. A vypravěčem je Péťa Bajza, syn majitele místního koloniálu, s tím, že koloniál je starý název pro obchod se smíšeným zbožím. Něco trošku ve stylu dnešních vietnamských večerek, hádal bych. A Péťa má několik kamarádů, opět jejich jména jsou kultovní, no, to je špatný výraz, prostě jsou dost hluboko vrytá v české kulturní paměti. I když spíš asi díky seriálu, hádal bych. A jsou to teda Éda Kemling, Antonín Bejval, Pepek Zilvar z Chudobince a pak kluk, kterého Poláček z nějakého nepochopitelného důvodu pojmenoval Čeněk Jrsák. Ještě mi tak nikdy nikdo neřekl, jste první na světě v dějinách a strašně vtipný, hahaha. A kromě toho hraje důležitou roli taky Péťova rodina plus jejich služka Kristýna, zvaná Rampepurda. A objektem jeho dětského, ne ani milostného zájmu je Evička Svobodová, dcera místního cukráře. A skupina kluků má tak několik nepřátel. V první řadě nepřátelé, tak říkajíc, kmenové, tribalistické. Prostě kluky z okolních vesnic. Většinou bezejmenné, fungující většinou spíš jako skupinka. Habrováci, myslím. A dále má nepřátele z řad dospělých, jmenovitě vysloužilého úředníka, pana Fajsta, který má symbolizovat takovéto věčné téma starých lidí nadávajících na tu dnešní mládež, která jenom lotroviny provádí, pro šibenice roste, nemá úctu k stáří a tak dál. Kromě toho, nebo teda kromě pana Fajsta a těch skupin, těch habrováků a ješiňáků, tak mají kluci ještě nepřítele, tak říkají střídního. Je otakárka Soumaru, což je syn místního bohatého továrníka. S tím, že jo, pan Fajst ani otakárek nejsou jako nepřátelé jejich. Oni spolu mají i světlé momenty, ale zkrátka mají tam roli nějakého škůdce dost často, tyhle ty dvě postavy. Nebo antagonisty, něco takového. Všimněte si mimochodem, jak nám v tom jednom maloměstě, když už mluvím o tom třídním nepříteli, jak nám tam Poláček vykreslil vlastně celou tehdejší společnost se všemi jejími vrstvami společenskými. Tedy máme tu nejvyšší třídu, ty boháče, jo, toho bohatého kapitalistu a majitele továrny, nebo hlavně jeho syna a tu jeho divnou vychovatelku. Máme klasickou buržoázi, tu maloměstskou střední třídu, zastoupenou mimo jiné protagonistovou rodinou, že jo, tedy jeho otec Péťův je majitel menšího obchodu. A máme i že nejnižší vrstvy úplně. Máme tam syna místního žebráka, Zilvara z Chudobince. A Čeněk Jrsák, ten zasparoduje ty již za republiky vysmívané, nechci říct černoprdelníky, prostě takové ty trošku pokrytecké křesťany. A no, vysmívané do velké míry zbytečně i za té první republiky, když nějaké opodstatnění to mělo, ale opět na tohle mám samostatné epizody, na tom, jaké bylo postavení katolických literátů
za první republiky. Ale zkrátka ten obraz prvorepublikové nebo pozdně rakousko-uherské maloměstské společnosti, to jsou že, spojené nádoby, tu myslím Poláček vykreslil skutečně jako panoramaticky z nadhledu. A jakkoliv samozřejmě s nadsázkou, tak myslím, že i dost výstižně. Myslím. Já jsem v té době nežil, ale paralely nacházíme i v mnoha jiných literárních dílech z té doby. A tohleto obsazení daného fikčního světa je, myslím, dějem. Jo? Příběhem, samo o sobě. Že kniha má samozřejmě příběh v tradičním slova smyslu, že někdo jde z místa A do místa B. Jo? Dějí se tam různé věci. Většinou spíš vtipné, jo, než nějak závažné, i když i ty se tam nacházejí. A jejich celkový charakter je spíš povídkový. Zjednodušeně se dá shrnout jako relativně běžné uličnictví, které se, myslím, v průběhu staletí příliš nezměnilo. Jo, až tedy, dokud jste vy, mladí, nepřišli s těmi vašimi iPhony a YouTubem a streamováním. Protože já, když jsem byl mladý, tak to jsme se něco nahonili s kamarády za kopačákem, pytlačili jsme ryby v místním jezeře a pak nám pan Hajný vymlátil zadky a diáda, ne, kecám, já už jsem taky dětství prostě jel u počítače. No, vážně, zkrátka, jo, znáte to, ty klukoviny ze staré doby. Jednou chtějí kluci ochočit místní včely, no tak jak to asi dopadne. Jindy Péťa schová služebné Kristýně do prádla myš, aby se lekla a potom pištěla, bude to vtipné, že jo. Prostě klasické dětské blbinky. Často komické situace, potom pramení z postavení toho mladého, bohatého otakárka, který by si prostě rád hrál jako ostatní děti. Ale ty rodiče jeho, respektive vychovatelka, mu v tom vytrvale brání. Protože se to prostě v jeho postavení nehodí, aby se normálně hrál jako normální děti. Takže se například otakárek snaží vypomáhat v cirkusu. Co je na tom divného? Vůbec nic. Je to děcko, chce vidět zblízka zvířátka a komedianty. Ale protože je bohatý, má z toho průšvih. Jo, nebo jindy si za kluci hrají na žebráky, otakárek vyžebrá ze všech nejvíc a opět z toho má průšvih. Což pak mimochodem vypravěč Péťa celkem pěkně glosuje slovy, že nechápe, proč by otakárek nesměl žebrat, jenom protože je bohatý. Jo, že co potom z toho bohatí lidi mají, když ani nemůžou žebrat. Což je podle mě dost pěkná scéna, protože to na jedné straně prostě nějak ukazuje logiku dětského uvažování, ale zároveň to, myslím, pěkně popisuje i proces toho uvědomění si třídní náležitosti u malých dětí. Jo, že prostě děti v určitém věku si uvědomí, že jsou mezi nimi rozdíly. Že zkrátka někteří bohatí rodiče můžou těm dětem dát víc než ti chudí rodiče, ale zároveň to je zkrátka výměnou za něco jiného, protože prostě nemají dovolené určité věci, které běžné děti dovolené mají a tohle už se potom s těmi dětmi táhne až do dospělosti. Tady je to uvědomění, že ne všichni jsme si rovni. Když budete chtít, tak si pusťte nějaká má videa o neomarxismu, ale neříkejte o tom rodičům, jinak oni budou žalovat panu ředitelovi a budu mít průšvih. Každopádně hádám, že hlavní dějová linie spočívá v tom, že Péťa je přitahovaný exotikou. Kolem toho se asi točí nejvíc těch příběhů. No tedy, že má rád příběhy z dalekých zemí, čemuž dost napomáhá i to, že tedy jeho otec občas do obchodu objednává zboží z kolonií, že jo, obecně z dalekých zemí. Že mimochodem, teďka mě napadlo, že vlastně si se koloniál nemenoval podle toho, že se tam vozil zboží z kolonií, ale tak jsem se nejspíš strapnil, nevím. Jo, ale zkrátka, když potom v závěru, tedy tam už máme jednu tu závažnější epizodu, kdy ten Péťa onemocní a blouzní v horečkách, tak se mu zdá právě o tom, že se svými kamarády zažívají různá dobrodružství v Indii. Mimochodem i zájem o exotiku byl pro tu dobu naprosto typický. Jo? To není jenom Poláčková záležitost. Motivy dalekých zemí, cirkusu, neznámých zvířat nebo putování za oceán. No tohle. No, všechno bylo běžné, ale zajímavé je, že se jednalo o téma daleko bližší avantgardě. Jo, motiv cirkusu na vsi, to známe už z Vančurova Rozmarného léta, nebo obecně ze Seifertovy poetistické poezie Na vlnách TSF je plné cirkusu. Nezval má toho svého provazochodce, Konstantin Bíbl lodě, co dovážejí čaj a kávu, tamhle z Indie a Jávy a Sumatry, a já nevím odkud ještě, ale očividně tedy podobné fenomény netematizovala pouze avantgarda, ale i zástupci jiných meziválečných literárních skupin. No, takže i to, že bylo nás pět, má celkem výraznou část odehrávající se v exotickém prostředí, i když jenom v imaginaci, i to je příznačné pro svoji dobu. I to patří do dobového kontextu toho díla. Každopádně pokud jde o děj, není bylo nás pět ničím jedinečné. Jsou to povídky prostě. Co z ní ale dělá skutečně unikátní příběh, je jazyk. Protože není zase tak vzácné, že by kniha byla viděná pohledem dítěte. No, to máte už v Alence v říši divů, nebo tady v Harry Potterovi. Že? O něco vzácnější už je to, že knihu vyloženě vypráví dítě.
Protože tam už se autoři pouští na tenký led, protože musí nějak zachovat koherence vyprávění, jo? Musí to dávat smysl, ale zároveň dětské vyjadřování a chápání světa prostě neodpovídá tomu dospělému. No, a není to tak neobvyklé. Jo. Já nevím, jak zabít ptáčka je, myslím, mistrovský příklad takového postupu, kde skutečně vypráví dítě. Nicméně Bylo nás pět je fakt jedinečné tím, že opět, jak už jsem zmiňoval, jak nejspíš víte, pro projev Péti Bajzy je typické především to, že se pokouší napodobovat jazyk dospělých. No, že to jeho vyprávění zní jako nepříliš povedená slohová práce žáka prvního stupně základní školy. Že bude ve slohovkách se vždycky snažíme znít tak nějak literárně, tak nějak knižně. A dost často se nám to nedaří a to je přesně ten případ. Takže na jedné straně se mísí prvky dialektu, školáckého a uličnického slangu nebo obecně výrazů ze všech možných expresivních složek jazyka. Zachycených různě na ulici, často vloženě že jo, od žebráků. A dost často jsou i germanismy. No prostě výrazivo, které bylo běžné v běžné hovorové mluvě tenkrát. Zároveň ale v opozici k tomu stojí ta zmíněná snaha znít učeně. No, tedy, že jo, Pétě přebírá slova ve tvarech, které byly archaické již v první polovině 20. století, používá knižní nebo vložně historické nebo archaické výrazy, celá syntax bývá velice škrobená, že? Vypravěč si pokouší o různé metafory, které mají být jako ve stylu vysoké literatury, ale někdy taky ve stylu dobrodružných románů pro kluky, ale společné mají to, že ty metafory že většinou selhávají. Ovšem selhávají jen do té míry, že nezní nepochopitelně, ale jenom směšně. Tedy opět vytvářejí dojem, který podle mě nejlépe vystihuje skutečně to srovnání s nepovedenou slohovkou nějakého žáka základní školy, což vyžaduje velké samozřejmě spisovatelské mistrovství od Poláčka. Jo, vytvářet ty vlastně nepovedené metafory tak, aby zároveň jako pro nás jako čtenáři dávaly smysl, abychom chápali, o co se ten mluvčí snaží. Zároveň ale vůbec nejde o to, že by si Poláček dělal srandu z dětí. Z toho, že neumí pořádně mluvit nebo se vyjadřují nekoherentně. Na tom by nebylo nic vtipného, že? To by bylo takové to typické kopání pod sebe. Ale celý ten fór naopak spočívá v tom, že Poláček nastavuje prostřednictvím Péti to pověstné klišoidní zrcadlo. Takže Péťová řeč zní sice nepřirozeně, i na svou dobu, je hypertrofovaná, ale zároveň jako skutečně odráží různé manýry textů z té doby. Odráží mimo jiné jazyk těch zmiňovaných dobrodružných románů. No, takže se vydáváme na válečnou stezku a vykopáváme válečnou sekiru, řveme jako tuři a tak podobně. Dále se v protagonistově řeči odráží i hantýrka tehdejší střední třídy. Různé jazykové foskule, které když ho víme nebo si můžeme domýšlet, že Péťa je zaslechl v obchodě svého otce nebo v rámci různých obědů a setkání se širší rodinou. Z toho taky vyplývají různé humory, že jo, když ty rodiče předstírají před příbuznými, že měli nebo naopak neměli nějakou husu k obědu, to je jedno. A co mě osobně na vyjadřování vypravěče vždycky bavilo i zaráželo nejvíc, je nadužívání spojovacích výrazů. Hromadění podřadných vět v nekonečných souvětích. Já jsem se tam neobtěžoval dneska s vypisováním citací, protože spěchám, ale pokud jste to četli nebo viděli, tak víte, že typická promluva zní něco ve stylu Nýčko je býval Antonín nejchytřejší z nás, pročež nás rád komanduje, tudíž je často i otravný. Že se tam hromadí ty spojky nýbrž, pročež, jelikož, poněvač, Nýčko a mnoho jiných. Jo a v knize o Poláčkovi od Aleny Hajkové, no v knize o Poláčkovi, ta kniha se jmenuje Knížka o Karlu Poláčkovi. Tak tam jsem se dočetl, že Poláček, který tím vlastně parodoval stylistiku prvorepublikových učebnic pro základní školy, že tedy to hromadění souvětí s nadměrným počtem různých spojek bylo v té době typické pro tu školní mluvu, která, jak víme všichni, byla vždycky tak trochu škrobená, trošku směšná. To je dané, hádám sebe kriticky, do velké míry tím, že zkrátka my češtináři trávíme strašnou spoustu času tím, že čteme různé staré romány a básně, a že se to potom do nějaké míry ovlivňuje i naše vlastní vyjadřování. Jo, že pak zníme směšně, protože na jednu stranu přejímáme archaické či knižní vyjadřování, jak lexikum, tak i syntax, ale zároveň většinou sami nejsme právě básníci. Takže my vlastně sami jakožto učitelé se chytáme do podobné pasti jako Péťa Bajza. I když nevědomky. A samozřejmě tady to prolínání světa dospělých a dětí se neděje jenom na jazykové rovině. Tam je to nejvíc očividné. Jo? A jasně, to samo o sobě by bylo zajímavé, i když možná trošku laciné, ale jo, byla by to pořád jen taková jazyková etída. Kromě toho se to ale projevuje i v charakteru a hlavně v jednání dětí. A to už je, myslím, jako celkem dobře demonstrovatelné jo, třeba nejen na jazyku, ale právě i na chování toho pobožného Čeňka Jirsáka.
Jo, tady toho malého rošťáka, který s fanatismem sběratele Pokémonů sbírá co nejoriginálnější hříchy, aby se pak mohl chlubit u zpovědi. Jo, že jo, vy staré dobré, vynadal jsem cirkusákovi, to bude prima hřích, nebo jak on to říká. Jo, ale zároveň, jakmile je po zpovědi, stává se z něj úplný svatoušek a dává ostatním najevo svoji nadřazenost. Jo? A v dětském světě to není nic divného. Děti se rádi chlubí a chovají se nadřazeně a nelogicky, že jo? Můj tatínek má milion milionů peněz a můj tatínek je silnější než Arnold Schwarzenegger. Nicméně tady se samozřejmě jedná o to, že ty děti v Bylo nás pět zkrátka, že ho do nějaké míry napodobují nebo aspoň reflektují chování svých rodičů nebo jiných příbuzných nebo jakýkoliv dospělých vzorů. No a tím se potom můžeme, že už vztahovat na celou společnost té doby. Tedy konkrétně tady Čeněk Jirsák má zkrátka symbolizovat takového toho klasického farizeje, pokryteckého křesťana. Dobře, farizejové byli Židi, a víte, jak to myslím. Jo, pokryteckého křesťana, který má plnou hubu lásky k bližnímu a pokory a vlastní nicotnosti, ale je všechno jenom nepokorný a nenávidí všechny kolem sebe. A je to všechno v pořádku, protože pak se z toho vyspovídá, že jo, je to obliga. No, takže abych se vrátil k tomu svému oblíbenému kliše, tak ano, kniha Bylo nás pět zkrátka nastavuje zrcadlo meziválečné společnosti. A díky užití komické směsky dětského a poněkud toporného vyjadřování těch učebnic nebo knížek, potom celý proces hypertrofuje, to nadsazuje. Jo, a tím i násobí komický efekt. Takže Poláček používá, myslím zcela mistrovsky, takovou tu klasickou metodu různých historických autorů bajek nebo alegorií, kteří píší věci zdánlivě nadsazené nebo odlehčené, ale ve skutečnosti tnou do živého o dost citelněji, než když se podobné fenomény někdo pokusí popsat takové, jaké skutečně jsou. No, to je mimochodem jeden z hlavních úkolů literatury. A zároveň i výhod literatury oproti literatuře faktu. Prostě vznikla spousta pravdivých výpovědí o různých třeba diktátorských režimech, ale málo která taková knížka překoná popularitou i působivostí tamhle, že Orwella nebo Bradburyho. A jakkoliv já osobně nejsem velký fanoušek Karla Poláčka, ani Orwella, ani Bradburyho, tak mi pořád přijde, že Bylo nás pět hraje tady tu hru jako chytřeji a zábavněji, než třeba tamhle ten přeceňovaný podle mě Malý princ od Exupéryho. No. A s tím souvisí i poslední věc, kterou chci zmínit, protože jsem na začátku mluvil o zcela vážné a místy dost depresivní Poláčkově pentalogie z Maloměsta. A Bylo nás pět je sice taky maloměstská próza, i když očividně o dost jiná. A spousta interpretů prostě říká, včetně mého mladšího já mimochodem, že tato kniha vybočuje proto, že si chtěl Poláček zkrátka odpočinout od tíživé situace druhé světové války. Že chtěl z hrozby koncentráku utíkat do idyly svého mládí. Zmíněná Alena Hajková, tak ta píše, že Bylo nás pět pro Poláčka totéž, co byla Babička pro Boženu Němcovou. Protože oba ti autoři v obtížné životní situaci napsali knížky, očividně do nějaké míry autobiografické a zároveň očividně idealizující to mládí. Jo? A jasně, to tam samozřejmě nejde nevidět a vůbec to nespochybnuju. A zároveň si myslím, že jako velký rozdíl je v tom, že Poláček to své mládí, respektive dobu svého mládí, neidealizuje ani zdaleka tak moc jako Němcová v Babičce. Nebo třeba Jirotka v Saturninově, abych použil příklad Poláčkovi bližší časově i žánrově. Takže jakkoliv je Bylo nás pět román, či povídková kniha, proza, je to jedno, jak to nazveme. Tedy, že jakkoliv je to primárně text humoristický, nezapírá ani Poláčkův odpor k Maloměstu. K té jeho schematičnosti, pokrytectví je nudě. A tohle všechno je očividně narušované dětským pohledem. Jo, ta schematičnost tu narušuje dětská imaginace, jo, projevující se hlavně příhodami s cirkusem nebo s tou cestou do Indie s různými klukovinami, které očividně vybočují ze schematičnosti Maloměsta. Ovšem zároveň schematičnost zůstává přítomná, především v jazykové rovině. Dobře, on, jak jsem zmiňoval u té maloměstské pentalogie, to, že do úmoru jsou tam opakované ty charakteristiky postav na základě těch metonymických vazeb, že Marie je vždycky dcera Hrnčířova a pan Štědrý vždycky kouří dýmku s mocnářem v loveckém úboru a kuchař má zaječí nebo jaký obličej, jo? Tak i jazyk Péti Bajzy je schematický. A neustále se v něm opakují stejné floskule a syntaktické vazby nebo i chyby. Jo? Zkrátka chci říct, že přestože je Péťa Bajza ještě dítě, vidíme, že i on má zaděláno na to, aby dospěl, zmoudřel, získal nějaké vzdělání a stal se z něj tak další z řady průměrných, pokryteckých, zamrzlých maloměšťáků. Dobře, na jeho dětské řeči vidíme, jak moc je ovlivněná svým okolím. A nemůžeme asi předpokládat, že když do vás tyhle věci cpou už od dětství, že se máte nějak vyjadřovat a nějak chovat, tak i když jako dítě tomu vzdorujete, tak z toho nakonec vyrostete. Ale zkrátka, myslím, z těch dětských různých výstřelku. Ale tady ty věci už ve vás zůstanou. Jo? A ne, že by nebyla žádná šance, ale
Vysoká, myslím, taky kdo ví, jak není. My, děti maloměsta, můžeme vyprávět, že to na nás prostě stopy zanechalo. No takže myslím, že ta tradiční Poláčková schematičnost je k nalezení bylo nás pět a že v rámci kontextu celého Poláčkova díla si myslím, že ta kniha nevyznívá až tak optimisticky a idylicky, jak by se mohlo zdát. No. Teda dneska jsem mluvil tak rychle, jak to jen šlo, protože spěchám na večeři a stejně to má půl hodiny, to je strašný. No a takže to znáte. Jestli se vám video líbilo, nebo jste si něco naučili, dejte like, odběr, sdílejte, komentujte, podpořit nás můžete na Hero Hero finančně, my to pak propijeme s Danem. Máme sociální sítě, Instagram, máme Facebook, ale ani na jedno nic nedáváme, takže to tam moc nežije. Potom ještě s Danem máme podcast o Harry Potterovi, jmenuje se Kocouři paní Figové, tam taky máme Discord a Instagram a taky tam nic nedáváme, jak to tam nežije. Já mám svůj vlastní osobní Instagram pan Bulbasmaška, kde dávám svoje obrázky z Pokémony. A tak, ještě něco. Připravujeme nový merch. Pokud sledujete naše sociální sítě, kam nic nedáváte, tak víte, že připravujeme nový merch. Nazdar.